Čaute lidi, vítám vás tady do dalšího videa a v tomto videu si zahráme Fortnite Reloady. Uvidíme, jak to dopadne. Kam budeme padat? Asi půjdu Pleasant, Ty vole. No, počkat, půjdeme tady, protože vidím epickou čestku. Tak to je změna plánu, jako změna plánu. Nádhera. OK. No jo, no. A jako, no, zrovna tento. To akáčko není tak dobré, ale to je jedno. To je jako lepší než nic, jak se říká. Kdyby není jako capka. A půjdeme ho zničit. Putě, kde jste, otroci? OK, mamutka. Jak se říká, potěžkám si. To neříká, že tu nikdo nepadá. No nic. Tak já se vám ozvu, až někoho potkám, nebo... Tak to katneš, Jirka, to katneš. Tak máme tady ty? Dobré, nice. Dáte. Jinak, myslíte si, že tu hru vyhrál? Já si myslím, že jako možná. Jako... Snad, doufám. Tam aim. Crack. Push. Jdu pushnout. Ty vole, helpe, uklidni se, kde jsi? On není normální, easy kill. Tutorial grad kill. Tak dá. Mám to spolu doplň. Oh! Já hraju bude nebo co? 12. Oh shit. Pojď na. Ty vole. Já nechci do klubu. Jdu pryč. Dobrá. Nevadí, no, tak se říká. Jednou můžeš a poučíš se. To je jedno. To furt můžeme vyhrát, když se dostal rozdrce, no. A asi... No, prosím. To docela zmatený je. To si opušnu. Jo, chápu, to si dobře zmatený. Ale jdu stejně pryč, protože jsem mrtvý. Jsem cooked. On ví, že nic nemám. Stačí jeden hloupý hit a jsem mrtvý. No asi. Do prdala. Dobrá. Oh, joj. Hoppe. Ty bych zase neměl vkovat. No, to jsem měl dělat. Příště se pár naučíš. A co si myslíte, že by měl udělat jako nějaké další video? Máte nějaké nápady? Když tak napište do komentáře. Nic. To se ho půjdu pušnout. Ne, risky zisk. Říkám, risky zisk. Nic, nic je to. Mrtvý, jsem krotem. Já se jdu. No nic, nevadí. Asi bych padal, kam bych padal, to jde za moc tu mapu. Co vypadá zajímavé. Třeba půjdeme Red Greens. Uvidíme. Docela padají tu dva lidi. Pohodě. Rozdomím je, prostě mě neví, kdo jsem. Lidi, jaká je vaše nejoblíbenější národní země ve fotbale, jakože fotbalu? Jestli to, tak napište do komentářů, jako to mě to zajímá. A taky mě zajímá, jestli faníte Barceloně nebo Real Madrid. Jako já faním Barceloně. To je stopku. Easy kill.
Easy kill. Bad boy. OK. Ty vole. Dobrá, easy. Další chlapec. Ty vole. Ty vole, no, ty vole. No, to se štěstím. Štěstila to jedno. Kurva. Dož to tak. Vidíš králík. Ale to nemusíš mě bát. Jestli můžu, tak nevím. Hop. Ty vogo. Ne? Další capek? Ty, to jsou docela boti. Ale jak se říká, potěžkám se. Je to? No nic, nevadí. Kurňa. Opět jdu spadl. Pojď, pojď. A nemusíš mě někdo střílet, jo, jako gay. Jestli mě zabije, je uchyl. Říkám to. Ne, a nebude to šit, já ho začnu teď. Já ho rozpeskám. No vlastně. A 110, no. Takže třeba ještě dneska jsem měl ping 100 a 150, to bylo strašně hrozné. Věřte mi, že byste na to pingu nechtěli hrát. Prostě v kuse. Ježiši. Aha. Dobrá. Nestřílej. On dá bad 2. Neděj bad 2, chci good boy, všichni to ví. To si děláš srandu. To se nestalo. Budeme dělat, že tohle se nestalo. Tyhle... No. Jako 8 kg, 14 lidí. Jako s tím vůd není tak dobrý, no. Snad něco najdu dobrého. Tam jsou zápsy, jako zkusíme asi vyfajtit, ale uvidíme. Jako jdu pryč, nebudu hlad. Chci umřít. Samozřejmě mám nejlepší pickaxe. Efficiencies, samozřejmě já jsem věděl Efficiencies, protože je nejlepší. Čekat co? Mám tady jako copka, nemám už moc. No tak ty jsi mrtvý, chlapa. Dobrá. No. Co hrajete jako raději? Hrajete reloady nebo normální to? Nebo normální jakože hru? Posledně jsou si lepší reloady, protože jsou takové jako rychlejší, je tam méně lidí a jako lepší zbraně, no. A je to jako, je to hlavně menší ping a je to zoptimalizované, no, víc. Tak pojď sopku. Hop. Tak se tě asi bojím, ale počkat. Jo, nebude čekat. Jdem tohle. Asist, jo. Co, já jdu pryč. No, doufám, že slyšíte ty auto. Ty vole. No, tak jsem si dostal baskat. Ostříhaný jsem, už musím si jít pár prvy, no. To tak. Ty vole. No nic. Co to je, vole, to někdo neřval? Pane, choď tu. Nebuď bad boy. Někdo chce být hodně velký bad boy. No nic. No, mě přichytračil. Nevadí, no. Tak, doufám, že jste si to video užili. Jak jsme bali, no, dopadli jsme s 9 kilama.
štěstí. Mohl být lepší, ale jsme si to užili, tak čau.